vážení, vítejte na procházce českou historií. Lepšího průvodce byste nenašli. Jsem totiž český lev. Po smrti Boleslava II. Nastal v Čechách poněkud zmatek. Na knížecím stolci se střídali jeho synové. Kdo si počká, ten se dočká. Táhni z mého stolce! Je můj! Můj! Kdo si počká, ten se dočká. Pro přemyslovský stát to rozhodně nebylo šťastné období. Vladivoj zřejmě nebyl Přemyslovec, za to silně holdoval alkohol. No to už tu bylo, pánové. Vida, Boleslav Chrabrý posila z Polska. Ač Chrabrý v Čechách dlouho nevydržel. Kdo si počká, ten se dočká. A tak se situace v Čechách konečně uklidnila. Oldřich vládl ještě více než 20 let. Za své vlády získal zpět ztracená území, a nejen ta. Napříště vám slibuji, žádná politika, jen romantický příběh o lásce Oldřicha a Boženy.